Teď budou dva na inteligenci, ještě bude jeden. On je inteligence. No, pak i další bude, tak to pěkně dál, a pak zkusíme ještě další, jo. A pak nebudu mít zase tři už. Ale dává kritiky, a ten byl těžší, jak tam předtím, že? Jaký? Jak ten tím předtím na obratnost? Ten byl lehčí, vole. Záleží, jak... No. Žiži, je dost lehčí, pane bože. On má tu zbraň. Zbraň, má tu... pojď, navrát. Jo, průzkumník dal. Nádherný sprdele. Jo? To se hodí, jo, to je pro... Aha, tak... To se teda nehodí. Mi to... A jo? To dá o 50 víc. O 50? Tak to dej to...